Drop it. Zdravím, mé jméno je Retřík a společně s Bukem vás vítáme v novém Let's Play na krásnou hru Borderlands. Tato hra kombinuje FPS a RPG mix. Tak jdem na to. Jak určitě vidíte, tak mám ve hře danou češtinu. Nebo stáhnutou a nainstalovanou. Dáme novou postavu. Podíváme se na pěkný intro. So, you want to hear a story, huh? What about treasure hunters? Have I got a story for you? Pandora. This is our home, but make no mistake. This is not a planet of peace and love. They say it's a wasteland. Je to nahozený z titulka, abyste si to mohli přečíst. Protože je dost lidí, kteří angličtinu neumějí, nebo mě minimálně, jako já. Bohužel jim to nejde přeskočit. No, aspoň budete vědět od sebou. Pandora. And let's call her a guardian angel, appeared to guide the vault hunters to their prize. The tale begins right here, on Pandora, with the brave vault hunters, the guardian angel, and most importantly, me. Smidavej. V češtině jsem to ještě neměl možnost hrát. Pro ně. Pro všechny, kteří by chtěli rejpat hru, mám originál, koupenou, včetně všech 4 DLC. Takže žádná Vares verze, ale ofiko. To muselo bolet. Nyní by měl následovat výběr postaviček, nebo výběr hrdiny, tak uvidíme. Kde podíváme, je plnice, tohle mám už rozehraného a mám dohranou základní obtížnost s ním. Já jsem takový nejjednodušší na ovládání na všecko. Tady máme Huntera, střelovač krvové, nevím. Dáme si tvrďáka. Jdeme na to.
to stay calm and don't let on that anyone is talking to you. Start making your way off the bus. You don't have any reason to trust me, but I need you to believe that I'm here to guide you. I'm here to help you find your book. In a moment, you'll be greeted by a funny little robot. Do everything he says. You'll know what I mean when it happens. I'll contact you again soon. Můžeme, jestli se mi ozve. Well, we're here. Don't worry about saying goodbye. I'm sure we'll be doing this all again soon enough. Get up, my boss. No, hra je fakt trošičku kreslená, taková komiksovější, ale já myslím, že je to lepší, než by to bylo nějaký ultrarealistický. Je to takový zábavnější. Tak tady vidíme název lokace, pod tím vždycky nějaký tip. Tak uvidíme. Jak dlouho to bude trvat, šup, nahrávej. Tak jo. Ježíš, zase tohle ten. Ale ten začátek slouží jako takovej tu rituál, jo, takže vám to ukáže co a jak. Skákání, střílení, inventář a jiné ptákovinky. Můžete být tam, můžeme chodit na lot. Už běžím. Tak, makej. Tak, právě nám probíhá save. Tak jo. Jméno jasné. Barvičky. Ježiš. Vypadá zajímavě. Bílý kalhotky, je to tam. Enter. Jo. Excellent. Now that your DNA is registered, you have the best in horrific death and dismemberment insurance. Should an unfortunate fatal incident occur, your new you will appear at the nearest station. Mimo náda, to potom vždycky, když se někde uložíte, tak pak vás to tam vrátí, když chcípnete. Což bývá občas dost častý na začátku, když člověk vleze někam, kam nemá. Srap. Kdybych chtěl domů tohleto. To pěkný bubínky. By se radilo po paneláku. Nebo po sídlišti spíš. To asi naše strážci zákona nechápali. Městská policie. Šmejdi. Jo, jdem na ně. První setkání. Neseš, potřebujem. Ho umlátím, hajzla. Ha,
Další náboje. Zabereme životy nějaký. Tak máme tady různé schovávačky, ve kterých najdeš, nebo najdeme munici, prašouky a další věci tady. Penízky se hoděj, no, to už jsme vyzkoušeli. Pak zde máme výbušné barely, barvička odlišuje, co umí. Červený jsou klasicky výbušný. Bum. Postupem času budou další se objevovat. Modrý je elektrický výbuch. Zelený je kolikový hnus, který má za který vlastně rozdívejte. Hop, a je po něm. Zelený by měl vlastně způsobit jejich rozložení. A tak, tady to je standardní tuhlička na zbraně a na nějakou tu munici k ní. Hop, hop. Víme, co tady máme. Pistolka, no nevím. Ičkem otevřem inventář, je to takový klasický, co bývá. Jako inventář, pak tam máme postavičku, kde zlepšujeme používáním určitý zbraní, vlastnosti si zbraní. Zbraně, časem uvidíte, jak mám tady dole dovednosti zbraní, tak vám tady potom přibývají, já nevím, o 20% rychlejší nabíjení, rychlejší menší rozstyl, rychlejší střelba a tak dále a tak dále. Plus tady vidíme munici, kolik máme v zásobě, kolik můžeme mít a kolik máme v zásobě a naše penízky. Inventář, jak jsem řekl, zde potom máme různé dovednosti. Za každou úroveň dostaneme jeden bod, který můžeme přidat. Já tady vůbec netuším, co u tohohle půjdem, ale asi půjdu tank. No, s tomhle se dá potom kombinovat, jakoby dá se to vlastně kombinovat všechno dohromady, takže můžete udělat nějakého hybrida, každý má své plus a minus. A plus teda tady je zuřivé, znamená v tomto modu jsme prakticky nesmrtelní, dáme extra velký damage. Tak zde máme úkoly, tady máme questy pro level 2, obtížnost lehká, koukám. Pak různý archivmenty. Zabí 50 strážců, dostaneš XPčka nějaký a archiment, no, co tady máme dál. Kung fu, akční hrdina, má názní Pandory. Nevím, teď to vidím poprvé v češtině, takže... docela zajímavý pojmenování. Kaboom. Ono tam má, koukám, několik úrovní od úrovně jakoby 1, 2, 3. Zajímavý. Echo záznamy, to vůbec nevím, co to je, to vidím poprvé. No a pak tady je mapa s legendou, není nic těžkého na tom poznat. Samozřejmě tato hra se dá hrát i multiplayer a dá se hrát jenom co-op. Mám pocit, že druhý DLC, což jsou souboje v arénách, tak tam by mělo jít, jestli se nemýlím, dát si zápas, já nevím, dva proti dvou, nebo všichni proti všem a mastit se, jo. Ještě nahodím jinou pistolku. Tak, jako správná RPG hra, nebo spíš mix RPG hry a FPS, tak zde vidíte, že zbraně mají určité statistiky a vlastnosti, rychlost střelby, přesnost, útok, kolik dávají damage, zásobník a plus další schopnosti. Ty lidi, co hráli Diablo, tak je prakticky stejný systém jako v Diablu, kdy jsou různé podpůrné vlastnosti, s tím, že tady nenajdete stejnou zbraň,
tady ze začátku ty zbraně jsou stejný, z bossů padají vesměs taky stejný zbraně, ale z truhuliček, z obyčejných padají náhodně vygenerovaných zbraně. Samozřejmě v základní hře je to docela není omezený, ale není to ono. Takovou revoluci přinesl DLC 4, mám pocit, že ho mají. Tam se jedná, tam to přidá novou lokaci. Teď nevím přesně, jak se jmenuje. Ale hlavně to přidá 250 nových zbraní. K tomu další možnosti, nějaký ty questy, ale hlavně ty zbraně. A přidá možnost, takhle přidá to možnost více generování zbraní. Tak, ty vám ještě ukážu, jak jsem říkal, další barel, stanice na uložení, barlílek, elektrický výbuch, když máte štít, který potom taky dostaneme, tak vám to vybije štít, když nemáte štít, tak vás to usmaží doslova. Ale, hop, ano, vidím, tak poles. Některé zbraně mají přiblížení. A je po něm paredník XPčka. Já teda jsem hodně dlouho nehrál a to jsem koukal, tak byl jsem nucený si stáhnout nový patch, abych si mohl stáhnout a nainstalovat DLCčka, který tomu vlastně se ty legální verzi nemám vůbec, nebyl problém sehnat a vzhledem tomu, že mám CDK. A ten patch, který jsem já ještě mohl, který je novej, tak mě docela překvapil, protože nepřítel, nebo mobové se začali krčit a házet granáty, co předtím vůbec nedělali. A konečně nejsou tak přesní, jak byli vždycky, jo. To bylo šílený, vás trefil po každý. Teď už se aspoň netrefí i po každý, jo. Ale hop. Tady nakoupíme náboje. No ta pistolka se mi líbí, tady jich bude víc. Opět zde platí do hlavy zásah je kritikál a máme level. Tak. To se mi dávej, taková kočka, vypadá kočku. Tohoto by měl být explozivní barel. Tady je elektrika. Tak jo, tady jo, už jsem tady. Co chceš? Máš to rozbitý, machale. A, jde doktor, hop. Nebytečný vám to říká, protože ten robot je všechno za mě, ty základní věci. To. Doktor Z. Nechtěl být jeho pacient. Tak jdem za ním. Name Zed. They don't let me cut on folks anymore since I lost my license, so now I keep the med vendors around here up and running. From the vendors, you can buy all the healing you could ever want from a real doc. Thankfully, without the vault as a myth, you'll get yourself killed lecture. I might not have a med zámek quest, but when you get shot, you'll be happy I'm here. A vezmeme si další quest. Výborně, a jdeme na to. Tady pak bude možnost kupovat si. Teď mu tady vyrabujem. Nějaký penízky se budou hodit. A tady. Nic, nás to nepustí, bohužel.
Jo, fuj. No nic, jdeme dále. To jsem vydavej. Plno? Tak jo, pokračujem. Běž, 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 běž. Oh. Hello, yeah. Oh, dobře, to musí bolet. Záchrana. Už mám potřeba nějakou osadnou opravu. Jdeme na to. Ale hop. Tvoje mrzká sebou jak... jak ryba ve vodě. Nebo píš na suchu, to to kecám za nesmysly. Oh, jo. Tak, hotovo. Tak, XP. Terzino. Takže já myslím, že se dneska rozloučíme. Čas vypršel. A budu se těšit u dalšího dílu. Na tuto zajímavou hru. To jsme si pro vás s Bukem připravili. Ahoj.